Oh, oh, oh. Vítejte na plechu. Dneska to bude tak trochu jiné, protože místo klasického, díky za otázku, měj se, si s vámi budu skutečně povídat. Víte na plechu, ptej se. Ahoj Nejfe, chtěl bych se zeptat, jaký máš názor na cigány v České republice? Ty jsi holka? Ne. Tak ale na profilovce máš, že jsi holka. Jenom fotku tam mám, kamošky. A z jakýho důvodu? To je jedno, ne, snad. No já myslím, že to není jedno, pojďme to probrat. Ne. Proč je tam zrovna fotka tý kámošky? Proč ne? Tak já nevím, já tam mám třeba svoji fotku. Já si tam nedávám fotku kámošek. Proč? Tajemství. Mě to jenom zajímá, jako tak zkus se o tom rozmluvit, hele. Se nechce. Ale já bych třeba chtěl, že to je dobré téma. A určitě třeba, když to pak uvidí a tak si třeba řekne, jo, to je frajer. No, ona to už viděla. No víš, tak se nemáš jako za co stydět nic skrývat, tak pojďme o tom hovořit. Se nechce, já nemám čas. A já právě ten čas mám, tak ty si mi teď volá, tak asi máš čas. No jo, ale já jsem chtěl jenom říct otázku. No a ta je nepodstatná, tohle je lepší. Pojďme o tom pohovořit, proč je tam na té profilovce ta holka? Protože jí mám rád. No, to jsem chtěl slyšet. Tak díky za otázku a měj se. Je to docela příjemné, takhle z lidí dostávat pravdu. A ani ho to nebolelo. Tedy, než se to dozví ta jeho kamarádka. Dá a nejpakuju se, že pozerám. Moc ti to tam praská, hele. Jo, tak to jo. Čím to bude? Čím to bude? Asi lachtaní. To nejsou lachtaní, čím to bude? Lachtanem. Ne, to bude tím, že mluvíš do brambory. Rada pro všechny. Když už mi voláte, nemluvte do brambory. Z těch vašich otázek by mohla začít klíčit. Budeš můj kamoš. No určitě budeme nejlepší kamarádi na světě, co říkáš? Jo. Jo? Jo. Jo? Tak já ti někdy zase zavolám. Tak jo, to přece nejlepší kamarádi na světě dělají, volají si na Skype a nikdy se nesejdou. Jo. Tak jo. Tak čau. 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 Spolu dál, ať to neskončí, půjdem tam, kde jsou naše sny. I když ne, vždy je veselé, jste mý nejlepší přátelé. No, drž hubu, zmrde, říkám. Říkám ti, jestli mě nedáš do toho na plechu, já už teď čekám tvé 2 hodiny, jestli mě nedáš do toho na plechu, tak tě zabiju, já si tě najdu, sundá ti ten tvůj blbej šátek a vidím, že jsi Eli Adam Richter nebo někdo, jsi zmrde. A proč ptáš, to se ta máma vedle tebe dívá na ordinaci v Růžové zahradě nebo co? Dnešní slovník dětí je vážně smutnou ukázkou mutace jejich rodičů a nezájmem o své děti. Haló? No, čau. Tak se ptej. No. Co říkáš na Spartu? Já ji mám rád. Co? No nemám ji prostě rád. Lachtane. Prostě já ji nesnáším, Slavia. Lachtane. Slavia, Slavia, Slavia. Lachtane. Díky za otázku, měj se. A zrovna ten víkend Sparta prohrála. Ten kluk z toho asi neměl moc velkou radost. Možná, že se i pozvracel. Pokud se vám dnešní díl netradičního naplechu líbil, dejte palec nahoru. A pokud ne, tak napodobte tento zvuk. Protože jsi veselá kráva. To není pravda, jak jsi na to přišel? No, měl jsem takové tušení. A co v tom tušení bylo? No, občas se směješ jako veselá kráva. Jak? Zkus to předvést. Takhle jsi myslel, ne? Ano. Tak to zkus ještě jednou napodobit, jak jsem to tady ukázal. Musíš. Je to nějak nejde. Tak to ještě jednou zkus, naposledy. No, tak to bylo na půli cesty, ale tak taky dobrý, no. Tak jo, tak díky za zavolání a měj se. Měj se. Pokud jste neviděli minulé díly, mrkněte na ně. A nebo mě podpořte odběrem na nějakém mém kanálu.
či třeba navštivte můj Facebook a buďte tak blízko mé tváři.